Strana 33, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte A. Náročné příklady sčítání a odčítání trojciferních čísel a pozor, jsou tady jednotky sekundy, hodiny, minuty. Co mají společného? Ano, jsou to jednotky času a my vždycky, když ten příklad vypočítáme, tak nezapomeneme ty jednotky tam dopsat. 549 sekund plus 292 sekund. Tak, to si nejdříve rozepíšeme. 549 plus na stovky 200, desítky 90, 1, 2. Takže 549 plus 200 rovná se 749, to bylo lehký, plus 90, 60, 30, 839 a ještě plus 2. 841, tady jsem nepoužíval jednotky, ale tady je mám v příkladu sekund. Výborně. Další příklad, taky je na sčítání, jak to uděláme trošku těžším způsobem. Nebudu to rozepisovat, ale zkusíme to v hlavě. 367 hodin plus 575 hodin, takže 365 plus 500 rovná se, kolik pak? 867

minus stovky, desítky, jednotky, pětset, 3. Tak a postupně odčítáme. 821 minus 500 rovná se 321 minus 40 281. Jo, jednatkám se nic neděje. Minus 3 rovná se

796, 796 plus 20. Aha, 816 plus 8. 824 a nezapomenu na jednotky hodin. No a máme tady odčítání, tak. 553 sekund minus 365 sekund, takže 553 minus 300 rovná se. Aha. 253, 253 minus 60. 193 minus 5. 100. 88 sekund. Tak a tenhle příklad zkuste úplně sami. 695 hodin plus 237 hodin. Tak jdeme na to. Tak plus plus a ještě 930 Dva, ale čeho? Hodin. No a tenhle ten sloupeček s minutami, ten si můžete zkusit sami. Podívám se, jestli jsme tady neudělali žádnou chybu. Tak, umíme, neplete se nám sčítání, odčítání u trojciferních čísel o zvlášť. Tak to jsem rád. No a jestli plete, no tak to chce jenom trénovat a další příklady.